Vysloužilé vánoční stromky začaly hradecké služby odvážet hned po svátcích. Hlavní část této činnosti ale běží především v těchto dnech. I pro odvoz stromků platí určitá pravidla. Určitě by měli stromky odstrojit předtím, než je umístí na stromiště. To je pro nás důležité, protože naprostá většina stromků skončí na kompostáně, kde budou podrceny a přidány do kompostu. Neměli by stromky odkládat někde jinde, než na stanovišti nádob na směsný komunální odpad. Nikoliv na stanovištích na třídění odpad. Někde na veřejných prostranstvích. Samozřejmě, že je to obtížné, někdy na těch ulicích není kam to dát, ale je to takové základní pravidlo, že my je hledáme tam, kde jsou nádoby na směsný odpad. Vozy, které vánoční stromky sbírají, můžete do konce ledna potkat každý den. Samozřejmě město je rozděleno do různých částí, takže určitě nemůžu nikomu slíbit, že když je v úterý svoz a dá tam stromek, takže v úterý bude odvezen, to bohužel ne. Nicméně až do konce ledna budou auta každý den projíždět 5 dní v týdnu město a hledat vánoční stromky, sbírat, pokud někdo ví, že někde jsou, k nám může poslat prostřednictvím Facebooku, e-mailu nebo telefonu informaci. Pokud někdo vyhodí vánoční stromeček až v měsíci únoru, i ten hradecké služby odvezou, a to i přesto, že svozy už nebudou probíhat každý den.